Ahoj, zdraví vás, guru dalšího videjka, a to v nové sérii, která se nazývá Přestavba. V každé této epizodě si vezmem na paškál, kámo, nějaký tým, kde se staneme trenéry a během několika 6-10 sezón se je budeme snažit dostat na výsluní a dneska začneme Tottenhamem, borci. Každý tým zvládneme dodělat v jednom dílu, takže tyto epizodky budou třeba trošku delší, ale bude tady několik sezon a nebudeme to vůbec rozdělovat na několik partů. Prostě každá epizoda bude přestavba jiného týmu. Nebudeme zdržovat a jdeme rovno na to. A já jsem si vybral na začátek, bratře, Tottenham, bratře. Protože to je takový klub, který hodně lidí nemá rádo. Já ho nemám rád, bratře. Je nesympatický. Pro mě nesympatický. Já ho nenávidím přímo, ale pojďme to s ním zkusit doši. Pojďme to s ním zkusit, protože má momentálně ve FIFA 4,5 hvězdy. Není tam nic moc, bratře, přehypovano. Tak dejte tady 20 lajků pro ještě epizod, kvůli určitě odběr, protože jdeme na 100 000 odběrů. Budu za to opravdu vděčný, nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na to, borci, pojďme. Jsme trenéři Tottenhamu, pojďme to představit. Militoš, vzal jsem si trenéra Milita, bratře, pojďme na to. Jak vypadá naše mužstvo, borci, protože tady bude potřeba určitě změny. Takže máme Harryho Kanea, Sonalda. OK, to jsou dva hráči, na kterých podle mě stavět v záloze. V záloze úplně na nikom stavět, jakože reálně nejde. 26-25 let, bratře, a ratingy mají velmi pofiderné, takže oči záloha na záloze prostě nejde stavit. My co potřebujeme, je rozhodně koupit nějakého solidního záložníka, který se bude brutálně vylepšovat, protože momentálně v tomto klubu nevidím záložníka, kterému bych řekl, že dokáže dát, kámo, 90 rating nebo něco podobného a dokáže nás stáhnout opravdu hodně dlouho. Máme tady na PKčku máme Kulusevského, kterému věřím, že by mohl dosáhnout, kámo, velkých ratingů, takže ten útok zatím jakž takž můžeme takto nechat, protože Kulusevský sice, bratře, není to teď nic moc fire, úplný flame, ale 81 rating je fakt málo na Premier League, podle mě. Každopádně já mu budu věřit, že se vylepší, takže útok momentálně nemusíme řešit teoreticky. Sonaldo na svém ratingu bude, Harry Kane by mohl dostat plus 1, plus 2 ještě a Kulusevský třeba takových solidních plus 8. Útok máme, každopádně musíme vyřešit zálohu, protože záloha je velmi pofiderní a hrajeme na 5 obránců, což je formace, kterou rozhodně nechci hrát, jako v žádném případě. Jo, a počkej, my tady máme ještě Richarlisona, který by se taky mohl pěkně vylepšit, ale on má už 25 let, no tak to už je velké špatné, kámo. No, aby jsme to, bratře, nějak udělali. První, co musíme změnit formaci, protože, bratře, takovou formaci rozhodně hrát nebudu. Tak já zkusím 4-3-3, to by byl Sonaldo, Kane, Kulusevský, bratře, Højbjerg, bratře, Højbjerg je SDZ, což má být, bratře, tady SZ Bentancur. A jak to děláme s obránce, mahoši? Mainový obránce, koho tu máme? 28 let, no, a Davies má kolik, Davies má 29 let, takže Davies si rozhodně nezahraje. Tak jo, pojďme si teď dát, bratře, takový základ prostě, jak by to vypadalo v základu a podle toho se potom nějak jako dál rozdělíme. Napravo je, kámo, Royal, bratře, král, dobře, 23 let, ten by se teoreticky mohlo vylepšit, uvidíme, co z něho vyjde, každopádně mi tady není prostě ten kádr, nemá vůbec hloubku, toto je, kámo, toto je prostě, mně přijde tým z druhé, kámo, anglické ligy reálně tady, jako ty rezervy, ty jsou úplně fakt jako otřesné. Útok, jak jsem říkal, útok je v pohodě, my potřebujeme koupit buď záložníka, anebo nějakého obránce, na kterém budeme stavit. Možná krajní back, bratře, na kterém budeme stavit, každopádně máme na přestupy 110 milionů eur, tak pojďme někoho nakoupit, jdeme. První, co koupil bych, kámo, Wingu, hoši. Pokud nevíš, kde si koupit novou FIFU, FIFA pointy, anebo jakoukoliv jinou hru a příslušenství, navštív stránku eneba.com. Odkazy máš v popisku videa, vše mají skladem, takže po zaplacení ti dojde klíč i hned a můžeš si ho hned aktivovat a hrát svou oblíbenou hru. Tento e-shop nabízí širokou škálu her a dárkových předmětů. Tak se podívej do popisku a vyber si, co se ti líbí. Co bych koupil, kámo, Wingu, protože to si myslím, že je hráč, který by nám pomohl. Sice ratingově zapadá do našeho kádru, každopádně má šanci, že se stane opravdu velkým hráčem. Pokud se nám ho podaří koupit docela levně, tak by to bylo super. Má rating 79, což není úplně moc, takže je docela levný. Pojďme ho zkusit koupit. Hej, do 50 milionů. Ať můžeme koupit ještě když tak nějakého dalšího hráče. Do 50 milionů. Já jim nabídnu 37 milionů. Což je směšná nabídka. WTF, kámo, tož to ne. Tak má hodnotu 38, asi nabídl 37, tož kde jsme, vole? Máme tady B plán takzvaně a tím by mohlo být, bratře, Vitíňa. OK, zkusíme Vitíňu, bratře. EZ-ko Vitíňa, to bude tady v REF PSG. Má sebe něco speciálního, 22 let. Vitíňovi věřím, každopádně snad, když dáme, počkej, ať je neurazíme. Já tam hned na začátku dám 40 milionů, bratře, 40 milionů. 53.
Hej, to zvládneme. Hej, hoši, to zvládneme. OK, 51 milionů, nevím, jestli je to úplně dobré nebo špatné, uvidíme, bratře, ale v něm je potenciál, aby se fakt brutálně zlepšil, takže pojďme. Tak hoši, máme první posilu a první posilu je Vitinha z Paříže, 22-letý záložníček, ofenzivní záložníček. Uvidíme, jak nám tady pomůže, jak nám to hodnotí i jej bratře. Takže přestup z Paříže do Tottenhamu za 51 milionů, to je docela dost, ale OK, bratře. A kolik za něho dostaneme? A máme to na Bčko, dobře, na Bčko. Skvělé, bratře, super. My tam máme Bissoumu, kámo, Bissouma nikoho nezajímá, bratře. Bissoumovi absolutně nevěřím, ani noc mezi očima. Tak a bude tady hrát místo Bentancura, hoši. Bentancur si bohužel podívej. Máme tady Vitinhu, EZ-kový kámo, Vitinha. Sice on ty staty má takové všelijaké, ale já věřím, že kámo bude fungovat dobře. Já věřím, že bude fungovat dobře, takže má tady krásnou pozici EZ-kovou, takový mírný box to box, Locelso je spíš ofenzivní. Vitinha, bratře, driblingem, přirávkami mohlo začít, kámo, ale musíme počkat, až se zlepší. Každopádně, OK, toto by jsme měli. Jo, Kulusevský je, bratři, jenom na hostovačce, dobře, OK. Na všechny mladé hráče jsem dal tréninkové plány, uvidíme, změnil jsem tam nějaké pozice, co bude potřeba, každopádně otevřen si juniorskou akademii, každopádně máme tady golmana, který nám to vygenerovalo tady golmana, počkej, tady máme nějakého Jacobsa, který vypadá taky hodně dobře, dobře. Z juniorky PZ/SOZ, vypadá zajímavě, kámo, reálně vypadá zajímavě, dobře. Tak už jednu posilu máme, teď bych možná našel posilu ještě, bratře, do středu obrany, bratře, nebo do kraje. A ty kraje jsou docela mladé. Teď bych možná koupil do obrany, ne úplně talenta do středu obrany, kámo. Stejně tady máme docela staříky, 28 let a 29 let. Já bych tady, no ale, nebo nějakého talenta. Já se jdu podívat na nějaké kámo střední obránce, protože to si myslím, že je pozice, kterou určitě taky potřebujeme. Mně se už líbí Gonçalo Inácio. On má rating 79/80, to je stejný rating, jak máme v základu, ale má opravdu, může být s ním opravdu velký talent. Je tam u něho je napsan nadějný talent, tak uvidíme. Každopádně už je výběr zobrazit v centru přestupu, yes. A pokusíme se ho získat, nemáme ho vyskautovaného, takže úplně nevím, kolik na něho nabídnout, já bych tam dal kámo čilových třeba takových 35 milionů, bratře. OK, 36,5 milionů už je domluveno. Dobře, máme novou posilu na EZOčko, což je Gonçalo Inácio, bráško. Plat 38 tisíc, bonusy ti klidně dám, bratře, jsem úplně spokojený, hlavně ať ty jsi spokojený, bratře. To je nejdůležitější. Dobře, takže jo, máme novou posilu, kterým je Gonçalo Inácio, bratře, který přišel ze Sportingu. Nadějný mladý talent, není to úplně jakože hráč, který by asi jako dobýval, bratře, Premier League, jakože nahned, ale dostali jsme kámo od kámo vedení, jsme dostali Ačko, má rating 80, dobře, to si myslím, že jde. Rating 80 za 36 milionů s velkým potenciálem, to si myslím, že je hodně dobrý nákup, hoši. Inácio má rychlost 80, bratře, braní 80, fyzická síla 77, bratře, levák 20 let, OK, myslím si, že je hodně dobrý stoper. Hoši, zbývá nám 30 milionů na přestupy, ale to si když tak necháme na zimní přestup, a kdybychom někoho potřebovali dokoupit, a já si myslím, že máme teď máme týmeček, jakž takž hotový, když se na to podíváme. Myslím si, že by to mohlo hrát dobře, sice asi teď úplně nebudeme bojovat, kámo, o Premier League a o Ligu mistrů, ale časem se to určitě vylepší, takže jdeme na to. Tak hoši, máme poslední den přestupového období letního první a my jsme třetí v tabulce, hrali jsme 3 zápasy, všechny jsme vyhráli, nasazili jsme 7 gólů, 5 dostali, což svědčí o tom, že obrana není úplně funkční, ale dali jsme aspoň 7 gólů, před náma Chelsea a Manchester United. OK, hoši, v pohodě. Pojďme na poslední den přestupového období, kdyby náhodou někdo zajímavý nebo nějaká zajímavá nabídka došla na naše hráče, uvidíme. Šik přestupuje do Bayernu za 120 milionů, však teď jsme začali reálně. Jak můžeme mít hodnotu 120 milionů, šik? Přestupové období je u konce, to znamená, že někoho se tam poslal na hostovačku, prodal nějaké tam ty mladíky nepotřebné, že jo, protože to jako, proč bychom je potřebovali, úplně jako nechcem teď, každopádně. Hrajeme konferenční ligu, máme tuto skupinu v konferenční lize, která si myslím, že úplně jednoduchá, měli bychom kámo z prvního místa tady určitě postoupit, každopádně uvidíme, jdeme na to, hoši, pokračujeme, pojďme, jdem. Hoši, už tady hned zápas proti Liverpoolu nás prověří, bratře, prohra 2-1, OK, to není pěkné, konferenční liga, výhra 2-0, už jsem říkal, jako ta konferenční liga si myslím, že bude úplně pohodová, tam si myslím, že nebudou žádné problémy. Proti Chelsea výhra, bratře, další proti Krajově, konferenční liga, výhra 1-0, OK, hoši. Máme konec září. Máme odsimulovanou zatím jenom jeden měsíc teď. Když si půjdeme na tabulku, jsme na 5. místě, máme kámo za 6 zápasů 13 bodů, to si myslím, že je úplně kámo v pohodě, to si myslím, že je perfektní. Podíváme se, koho máme v juniorské akademii, jestli tady někdo zajímavý, OK, někdo úplně přepálený tady jako není. No tady to PZ, bratře, které má rating 65 a má docela solidní potenciál, OK, třeba s něho něco bude, uvidíme. Dám simulaci k poslednímu prosinci, uvidíme, jak se našemu týmu bude dařit, doufám, kámo, že to zvládne perfektně, protože týmeček si myslím, že jakože
dovedli jsme posily a podobně. Ta první sezona bude taková velmi ošemetná, protože tam máme ty mladé talenty, mladíky, na kterých chceme stavět do budoucna, že jo? A nemají úplně vysoký rating, takže je jasné, že ta první sezona bude taková ošemetná, ale jde vidět, že nějaké zápasy tady, se tady vyhrávají, takže v pohodě. Ok, Oši, máme posledního prosince. Co to udělalo s naším klubem? Ronaldo 89, Kane 89, Kulusevský má 83, on je bohužel u nás jenom na hostování. Dobře. Vitinha má pouze 81, Hoši, co je, ty vole? Tak jako ten se vůbec nevylepšuje, ale Lo Celso jede, bratře, i s Hobiergem, ok. Inácio taky není úplně rozjetý, ale dobře. O, obránci se spravili, dobré, bratře, trošku se to vylepšuje. Richarlison dostal plus jedna, Perišič, kámo, dostal totální, kámo, downgrade. No, to jsme měli střelit v létě, ještě když to šlo, bratře. Bissouma taky jede, bratře, ten Vitinha zatím je docela, bratře, zatím nic moc a tady je to, kámo, chill. Ok, bratře, ok, ok, nějak se nám ten tým vylepšuje. Jak vypadá juniorská akademie? Máme tady, bratře, Pinta, který vypadá, že má potenciál 80 až 94, tak ho rovnou vezmeme, yes, bratře. Rovnou ho povýšíme do Ačka a pak tady máme, bratře, Ortize, taky povýšíme do Ačka. Taky povýšíme do Ačka a rovnou je všechny pošlem na hostování, protože třeba s ní něco bude, že jo? Kámo, toto je brutální talent. Jose Núñez, 87 až 94 potenciál. Kámo! Po půl sezóně, jak vidíte, tak máme tady docela zajímavé talenty. Uvidíme, necháme, bratře, ještě skautovat tady trošku. Mám na ně nastavené plány, tak uvidíme třeba se aspoň jeden z těchto. Tento borec vypadá fakt dobře, jako on má potenciál. Jose Núñez, 87 až 94, bratře. Jinak už nejdražším hráčem je tady Harry Kane, Hoši, nejdražším hráčem Harry Kane, pak je, kámo, Son a na druhém místě, bratře, náš Vitinha, 22 let, bratře. Tak, Hoši, skončilo zimní přestupové období a v lednu se nám podařilo udělat tady tyto přestupy. Tady jeden borec, bratře, SOZ 18 let za milion, jsme ho prodali, Sesenion šel do Lazia za 18,5 milionů a Whitemana, našeho C-čkovo golmana, jsme poslali na hostování do Benátek, ok. Prakticky jsme zařídili jenom odchody, nikoho jsem nového nekupoval, ale tak to je, Hoši. V tabulce jsme na perfektním, Hoši, třetím místě, před náma je Chelsea a Liverpool pouze a Chelsea má stejný počet bodů jako my. Takže si myslím, že to máme rozehrané naprosto perfektně a dáváme docela málo gólů, když se na to člověk podívá. OK, ale dostali jsme stejně jak Chelsea a City, takže asi OK. Konferenční lize jsme skončili na prvním místě, takže postupujeme. Máme proti sobě v konferenční lize Monaco. Hoši, dáte to. První zápas, Hoši, prohra 1-0. Hoši, druhý zápas musíte zvládnout, borci, pojďme na to. A druhý zápas prohra 2-1. OK, vypadáme z konferenční ligy, tak to je naprosto perfektní. A máme konec první sezony. Skončili jsme na páté místě, což není úplně nejlepší, ze 70 body. 66 střelných gólů, 49 obdržených, Hoši, 22 výher, 4 remízy, 12 proher. No, to jako není úplně dobré. Každopádně, jak vypadá tým na konci sezóny, Hoši? Týmeček na konci sezóny vypadá následovně. Kulusevský 84, ty vole, podívej, ten Vitinha je úplně nespokojný, velká nelibost, ty vole, co s ním je, bratře, my jsme za něho dali, ty vole, úplně neskutečné prachy, on tady velká nelibost, normálně, co je, kde jsme normálně. Každopádně, týmeček vypadá pěkně, snad všichni se zlepšili, každopádně bude muset hledat náhradního golmana, což je špatné. Škoda toho Vitinhy, Jill se zlepšil, Richarlison se zlepšil, kámo, Bissouma má 85, tak to je brutální toto, kámo, to je brutalita přímo. On chce přestoupit, borci, reálně. Vitinha chce normálně přestoupit. Hej, tož to v žádném případě, odebrat přestupové listiny. První sezona skončili jsme na pátém místě, ze všech pohárů jsme vypadli docela brzo, no nic, ukončujeme sezónu, jdeme na druhou, Hoši, pojďme, jedeme. Začala druhá sezóna, bohužel na PKčku budeme muset hrát Mouru, ale to je pozice, kterou bych jako Millera nahradil, anebo Gila. Máme tady 80-kovou Gila, já si myslím, že by to tam mohl uhrát, ne. Předěláme ho na PKčko, Jill, Gil, já nevím, jak asi Jill se čte, že jo, Jill. A OK, Hoši, přemýšlím, jestli co s tím Vitinhou, jestli ho prodat, máme tady Bissoumu, bratře, máme na přestupy 106 milionů eur a jaké pozice bychom tady potřebovali jako nejlépe doplnit? Zálohu si myslím, že je v pohodě. Co ten Vitinha, bratře, ten Vitinha je zase nespokojený hned, bratře, to je strašná škoda, ale on má takové divné staty, on je takový nemastný, neslaný, jako možná bych ho s někým vyměnil popravdě, jakože, že bych místo něho vzal, no, těžko říct. Ta záloha si myslím, že je v pohodě, máme 3 hráče na 85 ratingu, což si myslím, že úplně kámo, jakože úplný přehled, pohoda, ale udělal bych tady jinou změnu. Máme první posilu na začátku druhé sezóny a tím je nový obránce Ibrahima Konaté za 64 milionů eur. Nevím, jestli jsem to trošku nepředplatil, ale kámo, jaký máme rating, on má 82 rating, což není úplně moc. Já jsem popravdě čekal, že bude mě teda větší.
ale dobře. A dostali jsme za to Dčko sluší nákupy, je. Ale má 24 let, on se zlepší, kámo, já mu věřím, já mu fakt jako věřím. Tak hoši, zbývá nám ještě 36 milionů a já přemýšlím, co bychom za 36 milionů mohli koupit, ale mě nic jakože extrémně nějak úplně zajímavého nenapadá jako do toho kádru. Za 36 milionů, no hoši, já momentálně ten týmeček nechám takto a opět si to pošetříme na zimní pauzu, protože já věřím, že ty hráči se jako zlepší, uvidíme, no, uvidíme. Tak hoši, máme polovinu druhé sezóny, máme leden druhé sezóny a máme tady tabulku. Jsme na druhém místě, ztrácíme na Chelsea docela dost bodů, ale jsme na druhém místě, což je úplně perfektní, hoši, za to jsem velmi rád, hoši. Každopádně, jak vypadá náš mančaf, hoši? Jak vypadá náš mančaf, což je docela důležité? OK, Vitinha 83, ty vole, Lo Celso 88, Höberg, bratře, 87, Regulion 85, Royal 84, OK, zlepšou se, kámo, zlepšou se milovými kroky většina. Dobře, Bissouma má už 86, výborně, jede to nahoru, hoši, to jsem peršič, má už 84 rating, to je hodně špatné, kámo, to je velmi špatné. Ale líbí se mi, že hráči jdou nahoru. Budeme potřebovat nového golmana, hoši, a rovnou, no, budeme potřebovat rovnou nového golmana. Škoda to Vitinhy, vlo, on furt není spokojený reálně, co s ním je? Každopádně, OK, tady to prostě roste a to jsme přesně potřebovali, to jsme přesně potřebovali, takový to impuls. Když dáme statistiky, nejlepší střelcem Premier League je, kámo, Ronaldo, na druhém je Foden, na třetí Korea v Chelsea. Máme tady někoho z Tottenhamu, Ronaldo, kámo, za 21 zápasů 12 gólů a na 10. místě je Harry Kane. Dobroš, máme hoši 46 milionů na přestupy. Tak pojďme se podívat. Borci, máme novou posilu. V zimním přestupovém okně jsme koupili Ramsdalea, protože Loris už je starý. Ramsdale má 25 let. Koupili jsme ho za 40 milionů z Arsenalu. Oslabili jsme naší konkurenci, což je kámo vin. Má rating hoši 84, výborné. A je to slušný nákup dead. Vole, proč, bratře? Ale Loris se bude strašně zhoršovat, kámo, úplně brutálně. Takže za Ramsdalea jsem opravdu rád a rovnou ho písnem do základu, protože ten má šanci, aby to tam vychytal. Hoši, my jsme hráli Evropskou ligu a jak to vypadá v Evropské lize? OK, první místo, bratře, skupina C proti Celticu, Shakhtaru Doněck a Steaua Bukurešť. Získali jsme 16 bodů, takže budeme postupovat v Evropské lize dál. Výborně. Tak máme soupeře na Evropskou ligu, Lyon. První zápas vyhraje 1-0, druhý zápas, borci, vamo pro remíza. Počkej, co to znamená, bratře? Tak kdo postupuje? Tož tam se asi šlo do prodloužení, nebo já nevím. Hej, kámo, neříkej, bratře, hej, co to znamená tady toto, že 1-0 výhra, 1-0, neříkej, že my jsme kvůli tomu vypadli, bratře, tak my jsme asi v prodloužení tam, OK, tak to je špatné, takže jsme vypadli z Evropské ligy, hej, nám se nedaří v těch evropských soutěží, nemáme široký kádr, hoši, nesmíme rozprodávat tam ty mladíky, no, už máme duben, tady v dubnu, bratře, jenom dva vyhrané zápasy a tady to bude těžké, kámo, proti United výhra 2-1, super, City prohra 3-2, OK, a už jenom dva zápasy. Everton výhra 2-1, hoši, a máme tady poslední zápas, hoši, a ten je výhra 3-0. OK, hoši, jak dopadla Premier League, hoši, druhá sezona je u konce. Skončili jsme na druhém místě, 82 bodů, první Chelsea z 97. Dobře, Liverpool, bratře, tam je velká propast za náma docela. A my na Chelsea máme taky obrovskou propast. Ty vole, kámo, tak ty fungovaly úplně jak hodinky ta Chelsea. Dobře, bratře, dobře. Když se podíváme na mužstvo, hoši, pojďme se podívat na mužstvo. Vitinha 85 rating, vamo, bratře. OK, záloha se vylepšuje úplně perfektně, hoši, ta je skvělá. Obrana taky skvělá, Regulion, bratře, Royal, hej, Ramsdale se vylepšuje, hraje, hoši. Harry Kane a Son už bohužel budou mě za chvilku před 30 let, takže se budou zhoršovat, což je docela špatné. Tady to vypadá perfektně, hoši, tady to vypadá naprosto perfektně. Základ je naprosto super. Každopádně tady kámo Gila, počkej, já to Gila, bratře, musím předělat na tom, na PKčko, že jo. No a kdo je momentálně nejdražším hráčem u nás, hoši? Lo Celso, hodnota 130 milionů, tak to je brutální. Druhý Vitinha, třetí stále Harry Kane a pak je tady Inácio. Hej, to Harry Kane by se mohli ještě rychle prodat, ne? Za 110 milionů, jako reálně? A místo něho koupit nějakou kámo pořádného hroťáka za 200 milionů. Prostě mladého, víte, ať se prostě fakt vylepší, třeba takovou Bapeo, jako Kyliana Bapeo bych bral, bratře, protože ten Harry Kane je docela starý a teď ještě má hodnotu, kámo, ještě má hodnotu a já bych možná ten swap udělal, anebo tady místo kámo Sonalda, hej, místo Sonalda, uděláme to, kámo, zařadit na přestupovou listinu, jest, bratře, a zařadit a Egereta, no a ne, Kanea necháme, dobře, uděláme tady tuto fintu a třeba se něco poštěstí. Tak jo, skončili jsme v Premier League na druhém místě, FA Cupu 6. kolo, Carabao Cup 4. kolo a v Evropské lize bohužel pouze 8. finále. Uvidíme, jdeme na další sezonu, hoši, třetí sezona čeká, pojďme na to, jedeme. Třetí sezona je tady, na přestupy máme 106 milionů eur, OK. Hej, tady by to chtěl, já bych chtěl strašně Bapeho do týmu, bratře. Hej, místo Harry Kanea nebo místo Sonalda, dokud mají hodnotu. Já to jdu zkusit, hoši. Já to jdu schválně zkusit, hoši.
hledat hráče. Hej, já chci získat Mbappého, bratře. Hej, Mbappé do Tottenhamu. Hej, to by šlo, já si myslím, že by to šlo. Kylian Mbappé, 25 let, hoši, hodnota 224 milionů, rating 95. Smlouva vyprší za 12 měsíců. No, pojď, výměna hráče, hoši, útočník. Harry Kane, nabídneme přestupovou částku a dáme tam, kámo, dáme tam 100. Uj, ty, já jsem přeplatil možná, ale počkej, my vyměníme Harryho Kanea, dostaneme Mbappého a zaplatíme jenom 100 milionů. Hej, vamo, bratře, hej, vamo, vamo, ještě počkej, on bude mít úplně přestřelené, bratře, nároky na to naplat. Kámo, současný byla 380, dáme mu, kámo, klíčovou, samozřejmě, že klíčovou. Hej, Kylian Mbappé v Tottenhamu. Nazar, to by jsme, bratře, měli úplně hotový teď, kámo. Na 5 let to podepíšeme. Yes. Výborně. Bez výstupní klauzule, přesně tak. A jeho plat. Já mu jsem schopný dát solidních, bratře, 400 pade. Já nemám na to tuhle financ. Přijmout. OK, bratře, já nemám vůbec nic na rozpočet, hoši. Když budu chtět prodloužit smlouvu, tak si úplně v háji. Ale hoši, Kylian Mbappé je v týmu. Kylian Mbappé je v týmu, ty vole, nazdar. Hoši, přestavba Tottenhamu, nazdar, výměna, kámo. Dobře, takže koupili jsme Kyliana Mbappého, Harry Kane plus 100 milionů eur. Má 95, 96. A slušný nákup jde. Cože, takže my jsme ho, nejlepší možný obchod bylo 169 milionů. Ty vole, my jsme mohli ušetřit brutálně úplně, kámo. 50 míčů jsme mohli ušetřit skoro. OK, každopádně, hoši, máme Kyliana Mbappého. Naprosto jednoduché změny a to takto. Kylian Mbappé jde zde. A máme Kyliana fucking Mbappého, no tož toto. OK, hoši, takže naše Ačko momentálně vypadá takto, teď jsou někteří porci na tom pryč, ale to nám nevadí. Jill, hoši, má už 84 rating, což je skvělé a postupně to zlepšujeme, hoši, postupně to zlepšujeme. Inás už má 86, Vitinha 86, taky Kylian Mbappé 95, to je šílené, bratře, to je totálně šílené. Jo, on má tržní hodnotu, já ho klidně to, Oliver Skip, já ho klidně prodám, bratře, já ho klidně prodám, aspoň ať máme nějaké finance, ať máme nějaký manevrovací prostor na smlouvy a podobně. Hoši, tady je zajímavý svůj, ale toto není vůbec výhodné. City nabízí, hoši, Bernarda Silvu za našeho Vitinha, ale Bernardo Silva má 30 let a Vitinha má 24. Takže jako pro ně je to sice výhodné, ale pro mě je to úplně kámo bezpředmětné tady jako toto. Máme poslední den přestupového období letního a Lo Celso už má 89, bratře. Hej, ten tým je nádherný. Hej, bratře, ten tým jsme vycepovali úplně brutálně, jako za mě. Tak letní přestupové období skončilo. Co to znamenalo pro nás? Koupili jsme pouze Kyliana Mbappého a Harryho Kanea. 30-letého Harryho Kanea jsme ho vyměnili z Paříží. Bratře, toto byl zločin reálně, ale nádhera. Máme Kyliana Mbappého, máme konec přestupového období letního, jsme v tabulce na druhém místě, máme zatím samé výhry, takže spokojenost. Liverpool obdržel 0 gólů za ty 3 zápasy, jo, no tak to je docela šeredné, až bych to nazval. Máme posledního prosince ve třetí sezóně. Jak vypadá náš mančav, hoši? Náš mančav vypadá náslovně. Sonaldo furt 90, Gil už má 86, vamo kámo, vylepšení. Bapečko 95, klasika. Lo Celso 90, Vitinha 87, Holbjerg 87. Inácio Konaté, bratři 88, 86, výborně. Ramsdale 87, kámo, jede to nahoru úplně brutálně. Jinak ostatní ti hráči jsou na tom docela bídně, no. Uvidíme, ale jako základní sestava je naprosto perfektní. Jsme první, máme o jeden bod víc než Liverpool a nemáme ani jednu prohru za 19 zápasů. No tak tady je to solidně dobře nakročeno, každopádně nemáme na přestupy. Tak hoši, jak vypadá tabulka střelců? Na prvním místě hoši Kylian Mbappé. Za 18 zápasů 17 gólů, naprosto nádhera. Na druhém je Diaz, taky má 17 gólů, takže mají stejně. Každopádně myslím si, že to byl dobrý nákup, hoši, ten Mbappé. Byl výborný a Ronaldo na čtvrtém místě, který má 12 gólů. Dobré, hoši, a i ten Ronaldo je vysoko. Každopádně my tady budeme mít potom problém s tím, že Ronaldo už je docela starý, bratře. Ronaldo už má 32 let a on se bude hodně zhoršovat. Postoupili jsme v Evropské lize a máme proti sobě Vitória FC, což si myslím, že by se mohli porazit tady třeba Real Madrid, Dortmund a podobné kluby. OK. Když se podíváme ještě na finance, tak Kylian Mbappé 221 milionů, Lo Celso 153 a Ramsdale, náš golman 148 milionů, kamo, asi v životě se neměl tak ceněného golmana. Potom je tady Konaté a Inácio, což jsou naši obránci. OK, skvělé, bratře, skvělé. Na 5 roku máme jako s tím týmem docela vystaráno, možná na 2, na 3 jenom uvidíme. Vyhra 3-0 v prvním zápasu Evropské ligy. V odvetě máme hoši, jak dopadne odveta? Odveta vyhra 2-1, vamo, nádhera, hoši, nádhera. A máme proti sobě Bergamo. Postupujeme, hoši, v Evropské lize a máme proti sobě Bergamo, no uvidíme, co teď. Vyhra 3-0, tak to už bude v pohodě, hoši, tady bude postupovat, hej, výborně, výborně, pojďme. Vyhra 3-1, výborně, hoši.
Evropská liga je nám nakloněna, jako, je nám hodně nakloněna a máme proti sobě tady Inter Milan, hoši. Máme tady zápas proti Interu z Evropské lize, tak pojďme to zkusit, hoši, máme totální Ačko, uvidíme, to musí padnout. Hraju jenom na tři obránce, budu držet palce, kámo, držím palce, mám úplně přepálený tým. První zápas, hoši, remíza 2-2, Sunal dodával dva góly a Kylian Mbappé nic dobře. Tak jo, a jak dopadne ten odvetný, výborně, proti Wolves jsme vyhráli a tady výhra 2-1, hoši. Postupujeme v Evropské lize opět dál, hoši, výborné. Naprosto perfektní, to jsem popravdě úplně nečekal. Teď akorát, aby to neovlivnilo nějak našu ligu a máme tady, kámo, Brugy proti nám, ty vole Brugy, tak na to jsem zvědavý, bratře, hej, proti Brugám, v poháru proti City jsme vyhráli, výhra 3-1 proti Brugám, hej, toto už je, a výhra 3-0, hoši, my jdem do finále. Finále Evropské ligy je proti Manchesteru City, no tak to nevymyslíš, bratře, tyto dva celky se potkali proti sobě ve finále Evropské ligy, hoši. Máme tady finálový zápas Evropské ligy proti Manchesteru City. OK, dáme si totální Ačkové mužstvo, hoši, všichni jsou odpočetí, všichni jsou spokojení podle mě, přesně tak, borci. Hej, ten rating těch hráčů je úplně brutální na většině pozicích. Dáváme simulaci, pojďme na to. Finále Evropské ligy proti Manchesteru City. Mají tam Alvarez, Halanda, OK, nemají zase úplně nějak totálně přepálený tým. Myslím si, že je to hratelné, tak pojďme na to. Máme tmavé dresy, Manchester City má světle modré dresy, jo, my máme tmavě modré, City má světle, hoši, výborně, výborně ubráněno. OK, každopádně tady, ho podívej na to, bratře, vamo, Ronaldo 1-0 ve 13. minutě, dobře. 2-0, hoši, nazdar, Kylian Mbappé, hoši, já si myslím, že tady můžeme dát přejít k výsledku, já si myslím, že tento zápas zvládne přejít k výsledku, vyhrali jsme 2-1, hoši, jsme mistry Evropy, nebo Evropské ligy, bohužel, no, ale dobré, hoši, máme první nějakou trofej zajímavou, máme tady taky konec třetí sezóny a jak to vypadá v naší lize, hoši? Skončili jsme v Premier League bohužel na třetím místě, to je škoda, to je velká škoda tady, každopádně, hoši, v FA Cupu, vyhrali jsme FA Cup, tak to vám, bratře, proti Chelsea. Akorát tady máme problém, Vitinha odeslal žádost o přestup. No, to není úplně hezké, bratře, hej, od Vitinhy, bratře, já za něj dostanem třeba takovou 100 milionů, nebo jako má hodnotu vůbec, 108 milionů má hodnotu, dobře. Jinak nejdražším hráčem je stále Kylian Mbappé, druhý Ramsdale, třetí Lochelso, který má už 90 rating, bratře. Hoši, v Premier League jsme skončili na třetím místě, dobře, vyhráli jsme FA Community Shield, vyhráli jsme FA Cup, vyhráli jsme Carabao Cup a vyhráli jsme Evropskou ligu, hoši. Tak to je hodně pěkná sezóna za mě, hodně pěkná. Takže hoši, začíná čtvrtá sezóna naší přestavby Tottenhamu. Chtělo by se to podívat, jestli nenakoupíme nějakou posilu. Já se tady dívám jako někoho zajímavý, David. No, bratře, já bych potřeboval. Máme zase nějaké další finance, takže já bych určitě někoho zase nakoupil. Možná zase náhradu, nějakou mladší náhradu za toho Sonalda možná, nebo no, uvidíme. Asi jo, asi bych to tak viděl, kámo. Někoho tak okolo 85 ratingu. Mně by se líbil Rafael Leao, popravdě do útoku. Mně by se opravdu hodně líbil Rafael Leao a ještě nevím, jak to dopadne s tím Vitinhou, že jo, což je taky docela důležitá věc. Tak Rafael Leao má rating 89 a hodnotu 121 milionů, jakože mě tak no, ale hej, kdybychom se nám podařilo vyměnit za Sonalda reálně, protože Sonaldo už má 33 let, že jo, kdyby se nám podařilo vyměnit za Sonalda, tak to by byl, kámo, totální, jako, já to jdu zkusit, hoši, požadat do koupě, hej, zkusíme za Sonalda a třeba takový příplatek 30 milionů nebo něco podobného, dáme mu tam ještě, podívej, kámo, dáme mu tam 20, a provizi 15, předloží nabídku. Ty vole, kamo, my jsme vyměnili Sonalda za Rafaela, který má stejný rating, a je o 6 nebo 7 let mladší. To je nákup, bratře, no pojď. Přivedli jsme novou posilu a to je Rafael Leao. Místo Sonalda, takže výměna naprosto luxusní, mě se líbí, kamo. Sonaldo plus 20 milionů, to je nádherné, bratře, za typově velmi povedeného hráče. Velmi podobného a je to jako Ačko, no to se jako vůbec nedivím. Prostě jsme je totálně přechcali reálně, jako tady. Tady není vůbec o čem, hoši. Takže na LKčku máme novou posilu a to je Rafael Leao. OK, hoši, to znamená, že můžeme koupit nějakého dalšího hráče. Jako popravdě musíme teď myslet jakože na někoho jako na lavku. A když se podíváme, máme na střídání lidi Richarlisona a možná nějaké křídlo okolo třeba 85 ratingu, třeba Faty by mohlo být jakože mě to docela v pohodě rating, třeba 83, 84 a bude se zlepšovat a nebude úplně drahý podle mě. Kam on má rating 87 a hodnotu 111 milionů? OK, no to už je docela velká hodnota, no kámo,
To už je moc, kámo, to už nic. Tady Nicolas González, 85 rating, bratře, a hodnota 57 milionů. To si myslím, že ten náš hráč. Smlouva vyprší za 12 měsíců, takže bude poměrně i levný. Pojďme ho rovnou koupit. Ok, Joši, máme podepsanou novou posilu. Za mě to šlo úplně hladce a ještě k tomu mu stačí, že role v mužstvu je sporadická, takže nemusí ani hrát nějak moc zápasů a bude spokojený. Lucas Moura doplatek 34 milionů za Nicolase Gonzálese, který dostali jsme za to Ačko, protože je to PKčko, 85 rating, věk 27, takže se dokáže zlepšit na nějakých takových 88, podle mě, když se bude dařit. Dobře, Joši, takže toto jsme krásně rozšířili, takže máme na střídání, kámo, výborného hroďáka, dá se říct, Richarlison úplně v pohodě, že jo, má 28 let, takže v pohodě, pak máme na PKčko Gonzálese, 27 let, bratře, a který to tam si myslím, že má ještě to hodně před sebou. OK, za mě úplně OK. EZ-ka, bratře, záložníka máme defenzivního na střídání. EZ-ko máme tady Bentancura, což je docela v pohodě. No možná, hej, možná bych tady udělal ještě, koupil asi nějakého obránce, ty vole. Možná Eločko, Peločko, no nějakého zajímavého obránce, kdyby šlo koupit. Kolik nás bylo? Máme ještě 73 milionů, bratře, a 73 milionů za obránce, no tak jdem na to, pojďme. Já to Dumfries se vemu, ať máme široký kádr, bratře, to se hodí, bratře, toto se hodí. Já ho vezmu, já jdu pro Dumfries. Třeba se nám to podaří nějak tam povyměňovat, uvidíme. Perfektně, hoši, toto přestupové období je velmi úspěšné zatím, takže přichází k nám nový hráč a to je, kámo, Denzel Dumfries, výborně, za 33 milionů. No, děláme si to široký ten kádr, hoši, děláme si ho pěkně široký, takže už ta lavička začíná vypadat jako fakt hodně dobře, hoši. Fakt hodně dobře. Takže máme Dumfriesa, kterého jsme dovedli. Teď jako ten Jill snad se ještě bude vylepšovat, five star věk 24 let, 88 rating by mohlo jako fungovat. Uvidíme. Babičko 96, Rafaela 89. Necháme to zatím tak, hoši. Máme to teď úplně perfektně. Jdeme pokračovat, protože myslím si, že to máme úplně brutálně, jakože se stavu teď podchycenou. Máme tady polovinu čtvrté sezóny. Jak vypadá tabulka? Jsme na prvním místě, 46 bodů, ale jako máme jednu prohru, ale jako máme docela málo gólů, dostáváme dobře defenzivní tým a nejvíc gólů jsme střelili. Výborně. Každopádně to tam pouze obod, takže je to fakt jako natěsno. Máme proti sobě Olympique Lyon. Hrajeme proti Lyonu v osmi finále Ligy mistrů. To si myslím, že je totálně hratelné. Jak vypadá mužstvo? Vylepšil se někdo, hoši? Takže Rafaleo 92, Babe 97, Jill 89. Vítyně 89, Bissouma 89, bratře, a Lochelso 91, kámo, tak ten týmeček je totálně přepálený. Jak vypadá lavka, hoši? González 86, Hulberg 88, Dumfries je na svém 85. Dobře, bratře. Tabulka střelců na prvním místě, Babe 19 gólů za 19 zápasů, gól na zápas, vamo, bratře. A devátý je Rafaleo, super. A v asistencích je tady někdo, Miller hraje v Arsenalu, dobře. Je tady Bape a Vitinha, mají po pěti asistencích, dobře. A pak je tu Royal, ok. Teď mě zajímá ještě, jak je to s hodnotama našich hráčů. Takže jo, Bape 266, Ramsdale 213, Rafaleo 193. Kámo, tak ten tým je ale brutálně drahý, bratře. Tak snad tato sezona bude ta, kterou už zvládneme. Pojďme na to, hoši. Jdeme simulovat dál, hlavně bratře ta liga. Hej, ale máme teď ten kádr je dostatečně široký podle mě, že by to jako mohlo být funkční, jako že bychom to mohli jako dokázat, uvidíme. Hoši, blíží se ten zápas proti Lyonu první, musíme vyhrát 3-0, vamo bratře, ok. Liga mistrů na dosah takzvaně. Odvetný zápas proti Lyonu, budeme tam mít 3 dny pauzu, což si myslím, že je docela solidní, ještě že to nehrajeme kamo v úterý. Ok, pojďme, vyhrá bratře 3-0 a pojď. Výhra 4-1, vamo, postupujeme v lize mistrů dál, hoši. Tak jo, proti Evertonu výhra, výborně, jdeme dál, pojďme. Tak Liverpool máme proti sobě. Kámo, výhra, remíza 2-2, bratře. Výhra 2-1, hoši, postupujeme v lize mistrů dál. No a v té lize mistrů máme proti sobě Lipsko, bratře, Lipsko. A tady se už bude bojovat o finále, hoši. Pokud vyhrajeme tento zápas proti Lipsku, ten dvojzápas v lize mistrů, jdeme do finále. Remíza 1-1, to je špatné, to je málo, kámo, to je málo. Odvetný zápas proti Lipsku je tady. Oni hrajou na tři obránce dobře, my máme totálně Ačkovou sestavu, hoši, úplně na všech pozicích. Jdeme na to, hoši, simulovat zápas, musíme vyhrát, jakkoliv, ale musíme vyhrát. Máme světlé dresy, Lipsko má tmavé černé, jdeme na to, hoši, jedeme. Kylian Mbappé, stačí, aby se Kylian Mbappé rozběhl. Tlačíme, totální tlak, bratře, Papinovi hrnce. 1-0, hoši, vamo, Lo Celso. Výborně, hoši, 91-čkový Lo fucking Celso.
perfektně, hoši, 2-0, Vitinha. Hoši, OK, ještě si tady dáme střídání, protože vidím, že Konaté vůbec nemůže, ale já tam, ne, radši tam do toho nebudu rýpat, OK. Hoši, dáváme rychlou simulaci, přejít k výsledku, 4-1 výhra. Vámo, bratře, Vitinha tam nasázel 2 góly ještě. Tak, kalendář, a hrajeme finále proti Paříži, hoši. OK, ale vykoupili jsme jim, hoši, Kyliana Mbappého, tak uvidíme. Důležité, kámo, důležitá výhra. Teď musíme i proti tomu Liverpoolu vyhrát, bratře, protože toto je o chvost tabulky. Hrajeme o první místo teď. Výhra 3-0, vámo, bratře. OK. Tak, proti nám. Oni mají vlastně Kanea, my jsme tam dali ten svou, bratře. Oni hrajou Harryho Kanea. Hrajou na 5 obránců vzadu. Hej, to dáme. Hej, máme totálně Ačkovou sestavu všichni od počatí. Pojďme na to, hoši, jdeme levá, pravá, jedeme, hoši, mají, ale OK, koupili kámo Pulisiča Salaha, věřím, že ten Pulisič může mít dobrý rating, mají Salaha, OK, ta záloha je bratře taková docela jako no name, jako na poměry, každopádně, máme světlé dresy, hoši, kdo jiný by jim měl dávat gola než Kylian Lotine Mbappé, hoši, v 5. minutě. Tyjo, to nás pěkně vykombinovali, hoši, 1-1, no. Tak tady se bude ještě hrát, hoši. Tady se bude ještě hrát, hoši, to musíte zvládnout, ale jako. OK, zkusíme formaci 3-5-2, hoši. Zkusíme formaci 3-5-2, uvidíme, zkusíme to. Třeba formace, změna formace nám prospěje, anebo to bude, kámo, do rakve. Ale hraju na 5 obránců. Na tu formaci na 3 obránce bychom teoreticky mohli lépe jakože pronikat do té defenzivní její. Uvidíme. Výborně, 90+1. Dobře, bratře. Tak jo, jdeme do prodloužení, máme ještě střídání, no teď to vyjde, hoši, zase jsem ho trošku poupravil, pojďme, máme prodloužení, pojďme na to, hoši, furt hrajeme na formaci na tři obránce, 3-5-2 klasiku, defending stránku úplně přepalenou, ale nějaký break, hrajeme na breaky teď, máme rychlé hráče v útoku, podívej, toto, to je ono, ne, jo, vámo, 2-1, Reguilón se všech hráčů, kámo, LZ-ko, formace 3-5-2, minuta nastavení, hoši, a to tady se stane. Mistrem ligy mistrů, hoši, mistrem Evropy, pojď, narážička, pojď, Kylian Mbappé, nevadí, odkoborci, je to tam, vyhráli jsme ligu mistrů, hoši, za Tottenham během 4 sezon. Já jsem chtěl vidět, jak slavíme s celým týmem, a ono nic, to se utlo v momentě. No a teď ještě, hoši, jak vypadá Premier League, vyhráli jsme i Premier League o 3 body, za 38 zápasů pouze 3 prohry, nejlepší defenzivní tým z celé ligy, nastřelili jsme nejvíc gólů, a to 98, hoši, totálně, ale totálně kde jinde, takže jsme vyhráli i Premier League, i Ligu mistrů, hoši, podívej, vítězové UEFA Champions League Tottenham Hotspur, hoši, vyhráli jsme to. Vylášený nejlepší hráč soutěží, kdo to je, hoši? Kylian Mbappé z Tottenhamu, názor, hoši. Kylian Mbappé z Tottenhamu. Tak, hoši, přece jen jsme to zvládli, během 4 sezon, nebo 5, se nám podařilo poskladat tento tým s těmato hráčemi. Průměr jakože okolo 90 ratingu, skoro všechny pozice mají okolo 89 až 90 rating v průměru, hoši. Útok úplně klinický, ta střídačka nic moc, jakože nějakou hloubku týmu jsme úplně neměli, ale ten tým, hoši, vyhráli jsme to s tímto týmem, jakože mega cením. Když se ještě podíváme, hoši, na kancelář, dáme si statistiky, tak nejlepším střelcem Premier League se stal Kylian Mbappé za 37 zápasů, 37 gólů, Rafael Leao 20 gólů, fakt jako nádherné. Na asistence, tak nejlepší asistent je Asensio a na druhém místě Vitinha, na čtvrtém místě Kylian Mbappé, OK. A teď mě zajímá ještě jedna věc, celkové statistiky ve všech soutěžích našeho celku, hoši. Když se pojáme na statistiky, nejlepším střelcem je Kylian Mbappé za 56 zápasů, dal 52 gólů a 13 asistencí, hoši. V Lize mistrů dal 10 gólů za 13 zápasů, OK. Naprostá nádhera a asistence mají tady 13 a 12 asistencí, hoši, ten tým je naprosto perfektní. Nejdražším hráčem v našem celku, hoši, je Kylian Mbappé za 266 milionů, pak je Rafael Leao za 206 milionů a tak dále. Hoši, s tímto týmem jsme to dotáhli do konce během 5 sezon.